Upozorňujeme cestující. Ohlášené zpoždění se může změnit. Vážení cestující, omluvte prosím zpoždění vlaku. Podívej, polárka. A která? Ta nejjasnější. Vždycky, když svítí, tak víš, že na tebe někdo myslí. Aha. A kdo na tebe myslí teď? Ty. Myslím, že na něco přijdu. Na něco přijdu, ale na co? Kids like a discotheque. Listen, I'm sorry. You are a nice boy, but I'm too beautiful for you. Goodbye, brother from America. You want one more kiss before I go? Are you kidding? Láďo! Tati, víš, co se stalo? Dal jsi svůj ovocný čaj do mýho zeleného. Jsi měl zelený? No, jako vždycky. No, jako vždy ne. Co se děje? Nic. Proč jsi smutný? Nevím. Asi jsem jen tak smutný, víš.
Nemůžeš být jen tak smutný, musíš mít důvod. No jo. To je fakt. To je vtip? Vtip, vtip, vtip. Jaký z nich byl nejvtipnější? Ten druhý? První, ostatní se opečili. Ty jsi hlava. Tak pojď do postele, nejvyšší čas. Já se musím ještě napít, počkej. Láďo, předstírej žížeň. Nepředstírej žížeň, vrať tam hrníček. Jdu se spát. Vtip, vtip, vtip. Počkej, pěkně. Tak. Hele, cilinku dáme na hlavu. A pěkně dobrou, jo? Dobrou. Dobrou. Spí. Tati, mohl bych jít s tebou zítra do práce? Na most? Ty už je hrozně brzo tma, ani bys nic nevěděl. Si vezmeme baterku. Ladě, na mostě je hrozná zima. Si vezmeme horkou čokoládu. Dobro. Dobro. Sweet dreams. Co? Dobrou noc anglicky. Tati? No. Putuji ještě chvíli. Laďo. Ano. Laďo. Ano. Ale. A spali. A spali. A spali. A spali. A spali. A spali. A teď doopravdy. Pavlí! Je, ahoj! Ahoj! Co se směješ, co tam děláš? Je krásně, piju kafe. Dáš si taky? Pojď! Kdo má v tomhle pobru čas na kafe kromě tebe? Posedíme, dáme si kafe, budem čumět na mraky. Já nemůžu, mám strašně práce. Pěkně, prosím, smutně koukám. Slibuju, příště. Tak příště, ty. Hele, dneska ti to moc sluší. Jo. Hele, ahoj. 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 Všechno je v pořádku, nebo. Promiň, nemáš cigáru? Jo. Nechci jít. Dík. Tobě se něco stalo? Mě to můžeš říct. Jste, přestaň se mě pořád na něco ptát. A teď mi to můžeš říct. Jsi tak sestry říkají všechno, víš? Nemůžu. Já... Mě chybíš. Já jsem tady. Ty jsi prostě jiná teďka. Neměla bys tolik přemýšlet. Ale nechtěla bys teďka se mnou někam jít.
Já tady znám teď jaký dobrý nový místo. Všechno bude dobrý. Slibuji. Už jsem tak pocenila. Nevím, měla bys jít cvičit. Já fakt nemůžu, už je pozdě. Já musím jít. Ti? Back inside. You're making me crazy. Come on, Justine. I want you to take your bagels and go away. I love you, but you're mad. I'm in my slippers and I'm freezing. Come on, Justine. I'm telling you, I just can't believe that this is happening to me. I feel like I died and I went to heaven. No, Mom, she doesn't speak English. Kocham cię. It means I love you. I love you. It means I love you in Polish.
se představit, jo? Ahoj. Dobrý den. Perfektní. Můžeš mi pomoct nějakou? Novej mosťák. Novej mosťák, tak si to užijte. Jasně, já hned přijdu. Dobrý. Za hodinu pojede vlak. Za 30 minut pro tebe přijdu a půjdeme nahoru a budeme pouštět šoupátka, jo? Položíme most. No, mostem položíme most, jo? Jo! 30 minut sedět, nikam neběhat. Jasný? Jasný. Tak jo. Tak čau. Jo, jasně. Už ho vidím ze tvůj samovar. Jo? Ahoj. Láďo! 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 Láďo!
Láďo, na mostě je hrozná zima. Si vezmeme horkou čokoládu. Určitě na něco přijdu. Jasně.
Nové město. Nová práce. Noví lidi. Nová duše.